Ahoj, vítejte u dalšího videa, vítejte u dalšího dílu Majitele, dost možná posledního dílu letošní sezóny. Pokud se nepletu, této sezóně je to díl číslo 3 a tato sezóna je opravdu brutální. Kdo jste neviděli minulé dva díly, doporučuji podívat se. Ve Fortunalize jsme skončili v základní části na fenomenálním třetím místě a budeme hrát toto video nadstavbu. Zároveň jsme se dostali až do finále MOL Cupu, kde budeme hrát ze Slaví o postup prakticky do evropských pohárů, protože v případě, že vyhráme, tak se dostaneme do kvalifikace do Evropské ligy a pak je ještě možnost hrát kvalifikaci konferenční ligy. Zároveň uvidíme, kam se dostaneme dneska z ligu. Nicméně, ještě než se došovrhneme, byl tady jeden přestup, ještě než se došovrhneme, tak pokud se vám moje videa líbí, nezapomeňte dát like, taky pokud to neděláte, dejte odběr mému kanálu a podpořte mě aspoň tímto způsobem, zabijte si zvoneček, ať vám neuteče žádné nové video. Sledujte můj Instagram, připojte se na Discord, komunikujte tam s ostatními ohledně mých sérií i o FIFA jako takové nebo o FTčko jako takové. No a pokud byste chtěli zvolit i jinou formu podpory, například finanční, tak si můžete koupit permanentku na můj kanál, stát se členem a od úrovní VIP výše mít přednost přístup k videím a další benefity z toho plynoucí a zároveň taky možnost hlasovat v této sérii a ovlivňovat ji napřímo a být členem představenstva naší investiční společnosti, teda vlastní momentálně. Chudím. Po tomto díle bude těch hlasování dost, bude se hlasovat o dost možná novém trenérovi, bude se hlasovat o novém partnerském klubu a samozřejmě další hlasování, tak jak jste zvyklí. Přátelé, čeká nás toho i v dnešním díle opravdu hodně, tak se o to pojďme vrhnout. Já chci ještě jako vždy ale poděkovat všem těm, kteří mě podporují už nyní, je vás prakticky 80, je to neskutečný, děkuju moc. A teď jmenovitě návrze všem těm, kteří mají permanentku do VIP lože nebo do Skyboxu. A teď už skutečně do dnešního videa. A začneme trošku jinak dnešní díl. Jak vidíte, samozřejmě vpravo nahoře se nám aktualizoval přestupový rozpočet. Máme momentálně 9,25 milionů po přestupu Berana, který tady ještě stále je, ale s těmi penězmi už počítám a nebudu je promítat do další sezóny. A to z toho hlediska, že už dopředu chci vyřešit situaci, která nám vzniká na postu středního ofenzivního záložníka. Já jsem našel v rámci Československa několik hráčů, vlastně nakonec na Slovensku. Nejvíce mě zaujal Jasper van der Meer. Je to z toho důvodu, protože my aktuálně máme na pozici středního ofenzivního záložníka Helebranda. To je všem jasné, to víme, jak je. A víceméně se s ním asi jakože OK. Do toho tady je Beran, který mu sekunduje. Taky super. Ale Beran je prakticky už nemá moc jako možnost se zlepšovat a hlavně odchází do Nizozemska, do Heerenveenu, kde bude pokračovat se fotbalové kariéře. Já jsem si říkal, bylo by fajn tady najít nějaký dobrý sparring partnera, který třeba Helebranda, který mu je 28 let, třeba do budoucna i vystřídá, případně mu tady bude prostě pomoci. Zároveň se nechtěl koupat zbytečně za vysoký peníze tady třeba za 5 milionů Berna, tak tady sice je super, ale vlastně nám Helebranda jenom srovna. Říkal jsem si, pojďme investovat trošku menší částku, což jako nakonec bylo 3,4 milionu, do van der Meera. A to z toho hlediska, že to je fotbalista, který hraje v Dubnici nad Váhom a hodnocení 69, ale už teď je ta hodnota docela vysoká a myslím si, že by to měl dobrý přestup. Rychlost 72, jako nejdechejší tedy Gajdoš. Jako z 83 fotbalista, který hraje v Trenčíně. Ale je to zajímavé, protože Trenčín by souhlasil s částkou 3 miliony, což je dokonce méně jak za van der Meera. Ale myslím si, že podle toho, jak se van der Meer tváří, by mohl mít potenciál takových 76. Gajdoš se nejsem jistý, jestli někam poroste, ale doprčit zrychlení 85, sprint 82, mršnost 90. OK, to mi tykon paradoxně trošku, i když a opozor. Van der Meer napadání 36, vydanost 36, zachycení 3. To při tom našem napadajícím stylu není asi úplně ideální. Tak pozor, tak teď jsem úplným omylem zjistil, že bych vlastně možná místo toho koupil Gajdoša z Trenčína. Takže úplnou náhodou možná provedu to vzhledem tomu, že to je hráč, který bude i levnější, že pořídíme Artura Gajdoše, protože ty jeho atributy na ten náš styl hry jsou mnohem lepší. No a ten se do příští sezóny může ještě malinko zlepšit. OK, pojďme do toho, pojď pořídit Gajdoše. Slováka z Trenčína. A je to něco, co se nám daří, dámy a pánové, za 3 miliony k nám přijde příští sezónu Artur Gajdoš, slovenský fotbalista, teda hrající v Trenčíně. Koukám, že by se dal se na nakonec ještě levněji, což mě velmi překvapuje. A ten jeho potenciál může být klidně jako nějakých 77, což není vůbec špatný. Já to celkově srovnám, když si ho dáme jednak u jedný s Helebrandem, což teď vlastně se mi nepovede. No tak uvidíme, až nám přijde, ale myslím si, že i relativně fair od trenéra Ticha je, že vlastně neprodává hráče, aniž by tady nezajistil svýmu nástupci nějakou náhradu. My každopádně musíme odečíst 3 miliony z našeho rozpočtu, co se právě stalo,
A vyřešili jsme tady tu drobnou hádanku. No a teď už se pojďme vrhnout tady do zbytku sezóny. Tady je strašně vidět, jak nám prostě pomohl ten scouting toho Slovenska. My jsme prakticky většinu přestupů udali ze Slovenska nakonec. Takže to, že naše vedení ten scouting pořídilo, byl značný game changer. Takže ještě jednou děkuju vedení, že se takhle rozhodli. No a teď už pojďme na nadstavbu. Úplně první nás čeká zápas se Zlínem venku. Já budu spokojený. Upřímně, pokud vyhráme zápasy se Zlínem a s Libercem. Pokud tady ty dva zápasy zvládneme, já budu s nadstavbou spokojený. Pak ať už klidně ze Spartu, ze Slávy, z Plzní prohráme, ať jsme klidně čtvrtý. Pokud zvládneme Zlín a Liberec, já jsem naprosto spoko. Že hrajeme první zápas ve Zlíně a prohráli jsme ho 3-0, tak to je obrovský výbuch. To, co se stalo? OK, tak to je velký špatný. Tohle se jako vůbec nepovedlo a je to právě Zlín, přátelé, který se před nás dostává. Má stejně budu jako my. Tak to je problém. Protože Slavia porazila Liberec, Plzeň porazila Spartu, že Sparta padá na 5. místo, ale děje se to, že nám teďkon reálně hrozí, že bychom mohli být 5. bez poháru a pokud bychom teďkon nezvládli finále MOL Cupu, když ono záleží, ono přece jenom hrajeme ze Slaví, která dozjistě bude evropské poháry hrát, takže pokud jsme finalisti MOL Cupu, tak bychom teoreticky měli do té konferenční ligy jít my, do evropské ligy, no uvidíme. Uvidíme, jak to bude. Možná, že půjdeme třeba opřed kolo. No, uvidíme. Nechme se překvapit, protože teď nás, dámy a pánové, čeká finále MOL Cupu. To je teď. A tady si můžeme zajistit evropské poháry na jistotu. Pokud vyhráme nad Sláví, jdeme do evropské ligy. Držte palce, jdeme na to. Je to tady. Budeme hrát tedy finále MOL Cupu ze Sláví, která bojuje s Plzní o titul. Takže teoreticky bojuje o double. A taky může být teoreticky double druhá. Může být druhá v lize, může být druhá v poháru. Hraje se v Edenu. Byť jsme jako domácí tým vedení my. Ano, jsme. Tak ale hraje se v Edenu a místa jsou vyprodány 50-50. Přátelé, držte palce, je tady boj o historický úspěch. Můžeme získat první pohár, první trofej pro Chrudim. Teď obrovská chyba v rozehrávce. A Obando se žene. Jurásek. Opět Jurásek. Jedna chybička v rozhrávce, co to způsobilo. Oskar. Opět Jurásek. Nahrává na Kuciase. Ten vrací Zafiris. Kucias. Tak úvodní tlak Slávie. Douděra. Výborně přichystala. Douděra dokázal ještě balon udržet. Jurásek. Oskar, Valem. Dobře se obtočil Jurásek, už je pokutém území a naštěstí z toho nebude nic. Fuha, tak první 10 minut tlaku jsme přežili. A poprvéme dopředu mi, přichystala na Kramáře, Kramář. Kramář, výborně, Helebrand. Fuf, škoda. Teď ale výborný zisk míče, Helebrand zdvojil společně. Krušinský společně s Kramářem a jsme na balonu, Helebrand. Centr, ano, to je šance! Ježiši, Uriča totálně selhal sám před Staňkem! Úplně sám! Nikdo ní tam nebyl, Uriča mohl dát gól na 1-0. Teď dobrá přihrávka, tady je Kramář, má tam v náběhu spoluhráče, ale špatná přihrávka, Staněk odkopává. To jsou takové drobnosti, které by nás pak mohly stát ten zápas, protože tady už je Douděra v breaku. Douděra běží sám na Nalezínka, Douděra versus Nalezínek a Nalezínek chytá břevno a ještě to vyráží, uff. Obrovská porce, 6.13 konstála. Douděra pláchl všem. Nalezínek fantasticky vychytal s notnou porcí štěstí, ale vychytal. Tyhle Zafiry zahrává druhý kop. Tak to je... Finále, jak má být, už od začátku. Jurásek. Jurásek probíhá do vápna, tam je Kucias. Zafiris. Omeragič, ale Slávě to vytahuje pryč. Dobře, vysouváme Vlček. Už je to na stoperech Zima. Palem, ale pozor, tam dobře zbíhá Zafiris. Obando. Oskar, Slávě má tlak, to, o tom jsem nedal vůbec jako hovořit. Ale...
Nic z toho neprodukuje, Kramář, vyšli Maška, vyšli Maška, vyšli Maška! Proč si nevyslal Maška, vyšli ho! Teď tam běhá, pozdě už, ale přece, Mašek! Strašně pozdě dostal tu nahrávku od Kramáře, ale Mašek si docela poradil. Helebrant! Ne. Tak klíčová rozhodnutí děláme zatím špatně v tomhle zápase. Tady ještě jednou ten nalezinkou zákrok proti Douďodovi. Fenomenální a bej to malilinko. Níž tak je z toho gól a pak ještě nalezinek dokázal před Douďodou a jeho dorážku vyrazit. Skvělá práce. Nicméně je tady další roh Slávie, který vznikl trošku zbytečně, ale je to tak. Naštěstí Slávie rozhrává nakrátko a sama se vždycky vytlačí pryč. Ale teď je Kuciás vyvápně, výborně Werner. Už není vyhráno Douďoda. Douďoda prošel. Za Fejris, pozor Jurásek! A je to 1-0. Slávie se ujímá vedení. Jurásek, který je zatím hodně vidět v dnešním zápase. Dává gol. A opět u toho byl Douďoda, který to krásně zvládnul. Ale Jurásko se tam krásně otevřelo a tohle už bylo čistě o něm, jestli z toho bude gol nebo ne. Tady už nalezinek byl pouze sparring partner, kterého to mohl jenom trefit. Takže prohráváme 1-0. Je čas dotahovat. Teď si Paluska zahrával s ohněm a přišel o balón. Zatím opravdu se nám nedaří, děláme opravdu chybná rozhodnutí. A to jsou ty rozdíly. Výborně Bueno, Mašek, jdeme do breaku, Mašek. Zbíhá mu tam Kramář, ale ten se musel stavit, ale vrací Maškovi, Mašek, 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 staně kita. Fuf. Jindřich Tichaj může dovést Chrudim k největšímu úspěchu v historii klubu. A smlouva ze Spartou je na spadnutí, dokonce Jindřich tvrdí, že už je rozhodnuto, ale ještě je v Chrudimi a ještě tady má o co bojovat. Helebrant přichystal. Kramář. Uriča. Zatím to není Uričův den, selhal v zakončení, tyko nic moc, ale jakhle to ještě dokázal, přichystal Uriča a Uriča opět přichází o balon. Uričův den to zatím vůbec není dneska. Jeden z klíčových hráčů našeho týmu. A v závěru poločasu ještě šance Slávie. Pochopitelně je to šance soupeře, takže rozhodčí to nechá dohrát. Za Fejris, kdybychom to měli, tak už byli mi, tak už se dávno píská. Ale Bueno to zvládl. A rozhodčí píská konec. První poločas za námi, 1-0, není špatné. Ale rozhodně jsme měli šance dát gól i my. Je třeba bojovat druhé půli. Další chyba obrany, Paluska přišel o míč, ale vidíte sami, že těch chyb obrany opravdu velké množství. Naše defenzíva dneska je taková dost rozházená. Všechno nakonec řeší nalezinek. Který vykopává přímo na Vlčka. Obando. Zafiris a Slávie v dalším tlaku Jurásek. Zvládneme to, Werner, nalezinek. Tohle byla obrovská chyba nalezinka, je to 2-0. Ty chyby se kupí a tu největší tykon udělal náš brankář. Obando ji potrestal nejhorším možným způsobem. Zatímco v předchozích zápasech nás nalezinek držel, tak teď dělá totální hrubku. Ale celé to bylo způsobené už tou rozhrávkou předtím, tam těch chyb bylo spoustu, bylo to nejisté a celé se to propsalo. Až do té závěrečné chyby, 2-0 pro Slávy. Další chyba v rozhrávce, Obando, Paluska naštěstí ještě zabránil, ale těch chyb je opravdu mega množství. Chrudimští úplně nezvládají ten tlak toho utkání. Jurásek a je to 3-0. Bohužel svátek se nekoná, naši hoši jsou úplně rozhození. Naše defenzíva opravdu dělá obrovské chyby a vlastně všechny ty 3 góly vznikly po chybách obrany. Bohužel Slávie kráčí za triumfem v Molkapu. Nedá se nic dělat. Náš často ještě není. Bohužel, a zatím je rozhodující okamžik ta hlavička Uriči, který selhal sám zakončení, měli jsme vést 1-0, mohlo to být úplně jiné. My se toho už proháváme o 3 branky.
Teď něco zkouší Kramář s Maškem, Helebrand, Uriča, tomu se dnes taky pěkně nedaří, Bueno, Uriča, šance na raparát, Mašek, Mašek! Staněk vychytal, Staněk zatím fantastický výkon, on drží vlastně Slávy na nule, směrem do zádu, protože to už bylo několikerý skvělý zákrok. Rohový kop, přichystal, Kramář, přichystal, Uriča. No pojďme hoši, dejme čestný gól. Krušinsky, Helebrand, to je dobrá možnost. Mašek! Staněk vyrazil do tyče, to se radí pravda. Kolikátý zákrok to je, Slávě střídá. Tohle jde zmrzlý. Já koukám, že budeme střídat asi my. Tady jde Helebrand, od hry jde... OK, dáváme další, počkej, co s tím, tak to musí být změna rozestavení, podle mě. Ano, teda změna rozestavení na 3-1, 2-1, 3, takže totální ofenzíva, což jako dává smysl, tady není co ztratit. Takže před tím rohovým kopem posíláme do hry další útočníka. Tak uvidíme, co s tímhle tím vymyslí Chrudim. Bylo by fajn aspoň ukázat, že umíme dát goly v takové situaci. Kramář! Staněk! Všechno končí na Staňkovi. A další šance Slávy, zmrzlý, ten je úplně čerstvý. Valem. Zmrzlý. Naštěstí jsem rozhodl zakončovat, Oskar. Valem. Výborně Paluska. A zase jdeme úplně na Nalezinka, když už tam jsou další dva hráči Slávy, ale Nalezinka tentokrát řeší tak, jak má. Jsme viděli, že Slávy ještě prostě jinde. Přichystal Fox. Taky nám to dává trošku obraz toho, jak by se nám mohlo dřív v Evropě, protože Slávie přece jenom je tým, který hraje Evropskou ligu. Vidíme sami, kde ten rozdíl ještě stále je. Bueno, tady je spoustu prostoru. Bueno. Uriča. Dobře, Cox. Cox, výborně, Mašek. Na Coxe. Tady Eberkane. Bohužel, Kramář. Eberkane. Eberkane prochází do vápna. Kramář. Pálí! Úplně mimo. No závěrečné fázi utkání ještě Bueno na Maška. Mašek ještě zkouší něco vymyslet Uriča. Dobře, docela obalomutil krajního obránce. Co bude dál? Cox. Cox měl přijít. Uriča! Zblokovaná rána. Bude to ještě roh? Tak z toho bude odkovat branky. Tak tu jsem překvapený. Střídání. Eberkane ze hry. Už je taková znuzecnost jenom. Do konce zápasu bývá nějakých 10 minutek. Dohry šel Daniel Langhammer. No bohužel finále MOL Cupu tady nevyjde. Dnes se radovat v tomto směru nebudeme. Na stavbu jsme taky nezačali ideálně. Vidíme, jaká bude. Oh, pozor, tohle je další obrovská šance Slávie. Jurásek. Nalezené chyta. Vidíme, jaká bude celková konstelace v lize. Jestli třeba nám to skončí jedno, takže nám bude toto finále na Evropskou ligu stačit. To se ještě dozvíme. Tam záleží, jak se umístí Slávy, jak to tam bude poskládané. Ale myslím si, že skrz to bychom měli jít asi přes MOL Cup. Uvidíme. Nicméně Slávy je stále ještě jinde. Poslední minutky MOL Cupu. Bohužel budeme dneska ta smutná strana, ale i tak skvělé výkony. Vyřadili jsme silné týmy, vyřadili jsme Spartu. Vyřadili jsme Boleslav, Spartu B i Příbram. Ta cesta nebyla snadná, provod, Werner zblokoval, Nalezenek odkopává, ale vidíte ten tlak, Slávě se nenechá ani, abychom třeba zkusili dát čestný gól. Stále nás tlačí tady Jurásek a Nalezenek znovu zasahuje. V úplném závěru ještě jeden roh, ale tady už to celé skončí si myslím, tohle bude poslední akce zápasu. Tak ještě přichystal a tady už to rozhodčí pískynem. Není důvod to natahovat, je to tak, konec. Je slušnost pogratulovat Slávy k zisku MOL Cupu, gratulujeme k tomu. Ale musím našim hráčům zatleskat. Finále MOL Cupu je skvělý úspěch. Byť to nevyšlo. I tak jsme ukázali, co v nás je. No a teď je potřeba se soustředit na nadstavbu. Tu zvládnout nějakým dobrým způsobem. A... ideálně nebýt čtvrtý, protože čtvrtý místo, já nevím, jak to bude v kombinaci s MOL Cupem, ale když bychom byli čtvrtý,
Tak jdeme do finále, jdeme do playoff o konferenční ligu. Ale k tomu tak nějak jako směřujeme, no. Grepet z loňské sezony. Akorát, že místo ze 10. místa, tam půjdeme ze 4. Tady Molkap, který je krásně udělaný, kluci, byla skvělá práce, co vytvořili tady ten mod. Je tady udělaný reálný pohár. Vidíte tam i vyryté názvy týmu, když se páte blíže. I roky, takže super práce. Hod to ještě letos nejsme my, ale já věřím, že se toho jednou dočkáme. Gratulace Slavy. Jindřich Staněk, to byl, řekl bych, rozdílový hráč dneska, chytil určitě 2-3 gólovky. Plus ta Uričeva šance v úvodu, ta byla... To byla chyba, se neproměnilo. Takže pojďme tady Mulcup uzavřít, vítěz Mulcupu se tady stává Slavia Praha a získává letošní trofej pro sebe. Na se tady čeká zbytek na stavby a teď nás čeká trojice těžkých soupeřů, čeká nás Slavia, Sparta, Plzeň. A závěr sezóny bude s Libercem. A no, nechme to a uvidíme. Tak hrajeme doma se Spartou a je z toho remíza 1-1, to je asi jako OK. Gól dával Birmančevič a Helebrant. S tím jsem asi v pohodě. Další zápasy tady Liberec, Plzeň 1-1, to se nám vůbec nehodí do krámu. A Zlín porazil Slávy 3-0, tak to jsme absolutně nepotřebovali. Zlín teda finišuje velkým stylem. Znamená to tedy, že aktuálně jsme stále čtvrtí, 55 bodů. 2 body ztráta na Zlín, 2 body náskok na Spartu. Ty kráso, OK. Další zápas nás čeká v Plzni. Plzeň má o 10 bodů víc a je prakticky jistým mistrem skoro už, ale my jsme dokázali uhrát remízu 1-1. To je výborné. Takže po 3 zápasech z nadstavby jsme stále čtvrtí, protože Sparta remizovala ze Slávy 1-1. My jsme remizovali z Plzni 1-1 a Zlín z Liberecem 2-2, takže se vlastně vůbec nic nevyřešilo. My jsme se všichni obod posunuli. A 2 zápasy před koncem, který budeme hrát teda na Slávy a pak doma s Libercem, je to stále totálně nerozhodnuté. Vlastně ještě není rozhodnuté vůbec nic. Jediné, co tak Liberec už je, to týče evropských příček, opravdu pouze v rámci teorie. Tak Slavia nám zarazila Molkap, ale my jsme s ní dokázali remizovat 2-2, tak opravdu ta nastavba je remizová totálně. A vidíte, že i další 2 zápasy skončily remizou, je to strašně vyrovnané. A všichni mezi sebou remizujou. Takže reálně Zlín Plzeň 1-1, Liberec Sparta 1-1, Slavia Chrudín 2-2. Máme před sebou tady poslední zápas sezóny a znamená to už jednu věc. Liberec už nemá šanci se dostat na 4. místo. Tam je to konec a nemá šanci být ani 5. I kdyby nás porazil, prostě jednoznačně skončí 6. to už je jasné. No a my tady bojujeme o 3. až 5. místo. My hrajeme teda doma s Libercem, Sparta hraje se Zlínem, tam to bude taky vlastně souboj o tu konferenční ligu. No a Plzeň hraje ze Slávy o titul jednoznačně. Tam je to o 3 body a hrajou spolu o titul. Tak pojďme to rozhodnout. Pojďme se pojít, jak tohle to celé dopadne. Takže poslední zápas s Libercem zvládáme 3-1, tak alespoň něco jsme v té nastavě vyhráli. Slávy porazila Plzeň 4-0, to znamená Slávy měla být mistrem ligy nakonec dokonce i. Což... Ty vole, já jsem z toho celý zmatený. Takže... Slávia teda mistr ligy nakonec, díky té výhře 4-0 Plzní to ještě zvládla. Zlín skončil 3., pak jsme my a pak je Sparta až 5. Liberec teda 6., tak to je neskutečné. Znamená to tedy, že my ze 4. místa, já vůbec nevím, jestli tím, že Slávia vyhrála pohár, jestli to znamená pro Spartu, že bude hrát poháry nebo ne. Možná asi ani ne. Takže jsme tam 4. my a my budeme hrát playoff o Evropu, stejně jako v loni, a stejně jako v loni to bude s Baníkem. Tentokrát ale jsme my ti, kteří tam jdou z toho 4. místa a Baník se musel prodrat přes Boleslav, následně Teplice a nakonec bude hrát s námi, takže se opakujeme repete finále konferenční ligu z loňské sezóny s Baníkem Mostar, to je neskutečné. Jinak o udržení to teda bylo taky hodně zajímavý. Nakonec napřímo sestupují České Budějovice, které mají stejně bodu jako Sigma, takže Budějovice spadají zpátky. A Sigma a Bohemka, která v loni hrála o Evropu, tak letos bude hrát o udržení. A tu baráž spolu hraje pražské derby Bohemka Dukla a Olomouc Vyškov, to znamená, že Vyškov nakonec nevyhrál druhou ligu. Dejte vidět sami, Vyškov měl veliký náskok, ale prokaučoval ho a druhou ligu hrali Pardubice,
že Pardubice se vrací zpátky do ligy opět jako na opačce a Vyškov tady čeká pouze baráž. OK, takže já to musím nějaký snad ikon si srovnat. A asi se teda pojďme v klidu podívat na utkání s Baníkem Ostrava. Trošku nečekáně, teda nás čeká ještě jednou playoff s Baníkem právě. Do roka a do dne. Takže velké drama. Baníku se sice nedařilo vlezet tolik jako loni, ale do toho rozhodujícího zápasu o Evropu to dotáhnul. Byť se letos vlastně do Evropské konferenční ligy nedostal, tak i přesto se ale pokusí zabývat i letos. Tady jsou závěry z toho loňského zápasu. To bylo velmi vyrovnané. A Baník i s přispěním rozhodčí nakonec postoupil. Jenom se omlouvám, že tam je ten scoreboard Molcapu, já tam nechám, ať jsem kvůli tomu nemusel vypínat a startovat celou hru a všechny módy a enginy. Tak se to přežijete, že tam není Fortuna Liga. A hlavně držte palce. Kramář a Iberken, já se přiznám, že jsem ani nekoukal na vzájemné zápasy s Baníkem, radši já to radši nechci vidět. A to je velká šance! Helebrand! No! No! Kramář! Gól! Šestá minuta zápasu, Chrudim vede 1-0. Tohle je naprosto ideální začátek zápasu. Hned jsme vykročili za postupem, to je ono. Jako reálně na to máme, myslím si, že jsme schopni. I když uvidíme, jak bude vypadat sestava příští rok. Ale měli bychom být schopni postoupit. Letos jsme lepší jak Baník. Tak se to zvládneme. No ale stejně jako my v loni, tak Baník letos musel ujít dlouhou cestu, aby se dostal do tohoto zápasu, musel absolvovat 4 další zápasy. Takže to určitě nenechá. Jen tak zdarma, i my jsme v loni bojovali jako lvi. Ale je vtipné, že ta situace se otočila. Sice nevím, jestli Baník skončil 10. asi ne. Jako my v loni. Ale letos musel Baník bojovat o 4 zápasy více než my. My jsme zase na tu stranu hráli těžkou nadstavbu. Že on se to vlastně srovnává. A teď je tady šance Baníku, Kubala. Má tam v náběhu několik sporáčů. Oh, tohle to je Tanko a je to 1-1. Tanko srovnává a Baník je zpátky. Když je by offside? Je to tak, Tanko byl v offsideu. Tanko si to nepohlídal, to je obrovská chyba. No ale teda, fuha. To je teda mega těsný offside. U Richardson to je do vápna. Chyba, Helebrand! Uf. To je škoda, Werner. Bueno. Ty příchody ze Slovenska byly jakož docela game changingový a další přijde ještě v nové sezóně, Mašek. Kramář Markovič. Oh. Ty rohy nakrátko mi docela štvou, ale to neposíláme napřímo. Máme tam docela vysoký hráče. Uf, OK. Tohle bychom ještě mohli ubojovat. Je to tak, Mašek, Uriča. Bueno. Werner, bueno. Dobře, přichystal. Přichystal, ano, to je šance. Mašek, Kramář! Je to 2-0! Kramář dává další gól a Chrudim vede o 2 branky. Výborný tlak zakončený gólem. No, fanoušci ostravského Baníku nejsou nadšení, ale Chrudim je letos lepší jak Baník. A tohle bylo krásně vykombinované. Kramář od tyče. Markovič neměl šanci, tady absolutně neměl nárok. Skvělá práce, hoši. Tady další šance, Kramář se dostal až do vápna. Mašek pálí gól! 3-0! To bylo úplně
úplně zničil Kramář, tak nějak jako prošel do vápna, udržel balon, hrál Maškovi, ten se s tím Nemazal vypálil a Markovič loví po třetí míč ze své sítě. Přátelé, Chrudim bude hrát playoff o konferenční ligu. To si to doufám říct už teď, výborně to udělal, ale výborně to udělal Kramář. Tohle asi Markovič možná i mít mohlo. Rozhodně nejvíc těch tří branek. Tak to je neskutečné. Ale playoff o konferenční ligu bude strašně náročný, to je prostě taky. Jestli bude v nějakým druhým třetím setkole, určitě nás čekají minimálně dva soupeři. To bude strašně těžký. No druhý poločas se tak nějak víceméně dohrává. Je to vidět i na té aktivitě, že už ani my se nějak extra nikam neženeme a Baník mi přijde, že už to odevzdal. A odpovídá tomu i ten obraz hry. Na druhou stranu, když prohráváte 3-0, tak já se už ani Baníku nedivím. S tím už těžko něco bude dělat. Když je tady ještě šance Baníku, Kubala už je ve vápně, to je dobrý centr. Hlavička Evertona a první a fantastický zákrok na Lezinka. To byla těžká pozice, pak ještě offside. Ale to už bylo po té šanci Baníku. Takže ani rok z toho nebude, protože Baník si tam neuhlídal tu pozici. No tady střídání na naší straně. Je straně Baníku s Hridem, Mašek a Helebrant. To znamená, že do hry jde tím pádem Cox a asi Beran, což je super, že Beranův je to vlastně poslední zápas za Chrudim. Je to škoda, že Beran si nezahraje za Chrudim evropské poháry. Ale nedá se nic dělat. Je to jak to je. A aspoň se také s náma rozloučí poslední 22 minutama týmu. No, Baník ještě se snaží, ale v 72. minutě všechno končí pouze v náručí na Lezinka. Přátelé, já si myslím, že už to můžu říct. Chrudim postupuje, vyhraje v finále playoff o Evropu. Když teď tady ještě chyba v defenzivě, abych to nezakřikl Tanko. Tak pozor, ten to možná přibyl Arigo, Tanko. Ten mohl dát vyrovnávací gol, kdyby si pohlídal ty 2 cm kolena, co mu tam padly. Ale čas skutečně utíká, Chrudim výborně brání. Ano, výborně, Chrudim tedy postoupí do playoff konferenční ligu, ale tím všechno začíná, to je spousta práce před námi, navíc je to jedna sezóna, to ještě neznamená vůbec nic. Tam určitě nás čekají změny, jak v hráčském kádru, tak ve vedení klubu, co týče trenerského štábu. A uvidíme taky, co na to sponzoři, jak oni se budou tvářit na konferenční ligu, co tam s tím vymyslí. Ale bylo by skutečně fantastické se tam dostat, teď ještě šance Ostravy Rigo. Ale ta cesta přes ty předkola playoff je ještě strašně dlouhá. Nicméně bude to určitě lákadlo pro hráče, který by třeba mohli chtít zůstat, když ty týmy, které jim budou dávat nabídky, nebudou úplně skvostné, tak evropské poháry jsou určitým lákadlem. Když je to v úzovkách pouze konferenční liga. Ještě přichystal, tady je Bueno ve vápně. To nezahrál dobře, ale on už asi hraje na čas. Výborně, přichystal s Buenem. Takže příští sezónu nás čeká spousta práce. Opětovně. A poslední minutky této sezóny. Já jsem tady na začátku toho zápasu tak nějak věděl, že bychom to měli zvládnout. Teď ještě chyba v rozehrávce Baníku a tady je Cox. Cox prochází, ale tohle si nakopl hodně. Zvládne to? Nezvládne. Nastavený čas, přátelé! Chrudim sice nevyhrál MOL Cup, kde k tomu měla velmi blízko, či nějaké střídání. Neskončila mezi top 3 týmy, ale skončila čtvrtá. A ze čtvrtého místa si zajišťuje postup do playoff o konferenční ligu, přátelé. Chrudim bude hrát příští sezóně evropské poháry. Je to potvrzeno, je to hotovo, je to tak. Takže Chrudim zažívá historickou sezónu. Druhá v pohádu, čtvrtá v lize. Postup do konferenční ligy je tam. Takže i kdybychom zvolili, kdyby vedení zvolilo ty nejtěžší možné cíle, které tam byly k dispozici od sponzorů, tak bychom je splnili, přátelé. Splnili bychom je a měli bychom ještě víc peněz, než máme teď. Ale to je jedno. Chrudim se může radovat, Chrudim vítězí opravdu do roka a do dne se stejným soupeřem. Loni to Baník těsně zvládl 2-1. Letos jsme to suverénně zvládli 3-0.
ta realizace pochopitelně obrovská. A je vidět, že to, co tady v Chrudimi děláme, s naší společností, je prostě dobré, je správné. A mladíčký Přichystal, který nosí kapitánskou pásku jakožto odchovanec Chrudimi, jakožto takový symbol toho, co se tu děje, tak zvedá tuto trofej. Jinak o Přichystala zájem zatím není ze zahraničí, což mě trošku překvapuje. Ale možná ty týmy vědí, že třeba ještě není úplně ready. Takže tady to ještě jedno potvrzeno, Chrudim tedy postupuje do konferenční ligy a v příští sezóně si užijeme hnedka v úvodu playoff o konferenční ligu. Zbývá tedy úplně závěrečné shrnutí, protože v příštím díle se už podíváme na novou sezónu, na hlasování a rovno to playoff, tak ať to nezdržuju potom shrnutím sezóny. Tak tedy je to potvrzeno mistrem ligy a double získává Slavie, druhá je Plzeň, třetí teda překvapivě Zlín, čtvrtá Chrudim, pátá Sparta, šestý Liberec. Sestupuje Dynamo a Baráž tedy hraje Dukla s Bohemkou. Dukla vede 2-0, Vyškov Olomouc 1-1. Co se týče evropských pohárů a českých týmů, tak žádné české týmy se nedostaly do Ligy mistrů, jak sami vidíte. Jinak v finále Ligy mistrů hraje Monaco s AC Milan v roce 2027. Co se týče evropské ligy, tak tady jsme měli zástupce ve formě Slavie, která prožila opravdu výbornou sezónu a tady dokonce skončila druhá v tabulce, tím pádem šla do toho úvodního kola, kde porazila Dynamo Kyjev, postupila do osmifinále a v osmifinále vypadla s Frankfurtem 4-1. Takže Slavie, úspěšná sezóna, osmifinále evropské ligy a double si myslím, že je krásný. No a v konferenční lize byl jediný zástupce a tím byla Sparta Praha, která zažila opravdu strašnou sezónu. Krom toho skončila lize pátá, tak v konferenční lize, řekl bych, v lehké skupině skončila na posledním místě a vypadla již ve skupinové fázi. Statistiky hráčů, něco, co nás taky velmi zajímá, a vidíte sami, že nejlepším střelcem ligy se stal Kliment, tady z Plzně 20 gólů, ale je na tom úplně stejně jako Kucia ze Slavie, taky 20 branek. Obohopový jeden jediný gól, za ním je zaostal Mašek, což si myslím, že je opět naprosto fenomenální výsledek našeho fotbalisty a ukazuje to, že je opravdu top hráčem. Když se týče asistentů, tak i tam máme nejlepší hráče. První tady Jurás, 11 asistencí, pak Schulz 11, no a pak je tam Helebrand z 11, pardon, z 9. Co je ještě výborné, tak máme tady i Maška, který má asistencí 7 na 6. místě a dokonce Přichystal na 13. místě, že to v top 15 tři hráči. Co je zajímavé, tak tady má tři hráče Bohemka, která hrála prakticky o udržení. No a co je naprosto fenomenální, tak nejlepším brankářem ligy je Nalezinek, i když ono je to otázka. On má nejvíce zápasů, za mě nejlepším brankářem ligy Berger ze Zlína. On byl asi stěžejním tvůrcem celé té zlínské situace. Připojte se na to, Berger 9 čistých kont ve 24 zápasech, plus ještě Alblas 12. místo, 4 čistá konta v 11 zápasech. Takže dohromady tyto dva brankáři za celou sezonu udrželi 13 čistých kont, což je suverně nejvíce všech. A vypadá to, že Zlín do toho opravdu šlápnul. Potom bych řekl, že Staněk je druhý a za mě Nalezenek až třetí, protože odehrál z těch brankářů nejvíce zápasů, ale i tak dělené vlastně první místo je myslím si fenomenální výkon, ale opravdu by jsem rád ještě jednou zmínil zlínské brankáře Berger s Alblasem. Neskutečné. Co se tady týče týmu, tak naším nejlepším hráčem je Mašek, který ale vidíte sami, má hodnocení 78 a ty nabídky na ně začne být opravdu astronomický. Mašku v potenciálně nechci domýšlet, podle mě je vysoko nad 80, ale už ho budeme těžko držet na této úrovni. Werner se stal naším druhým nejlepším hráčem, tento stoper, který k nám přišel už z Boleslavy, myslím, a Bueno, taky 74. Krušinský se zlepšil, Přichystal se stále zlepšuje, fantastická čísla, Paluska se zlepšil, to je opravdu nádhera, Helebrand, Kramář taky, Nalezenek ještě vyrostl, Uriča, všichni nám tady rostou, Ibrekin, který zůstal na svém, tady asi bude možná čas udělat nějakou výměnu. Beran, ten se ještě zlepšil, ale tedy odchází po sezóně do Nizozemska. No a pak tady máme hráče na hostování, který se na těch hostovačkách nějak nezlepšují. Kutík, Bauer zůstávají na svým, Juroška se zlepšil na 61, to je super. A jinak ty hostovačky nic moc, ale hostovačky se změní v příštím roce, protože budeme mít nový partnerský tým, ale k tomu se ještě teprve dostaneme. Statisticky tady Mašek je naprostý jako... To je naprostá hvězda, bez jehož počínání u nás si nedovedu náš tým představit. Myslím si, že bez něj budeme o tak 50% horší, ale budeme si muset poradit, jeho tady prostě nemůžeme udržet. Mašek celkově 22 gólů. 30 a 19 v lize,
2 v MOL Cupu a 1 v playoff o Evropu. K tomu přidal 9 asistencí jako na klobouček. Denis Kramář, to je nový přestup, 12 gólů, byť se vlastně střídal s Koksem, oba dva se střídali, tak má 12 gólů, ale u nich se tady počítají ty zápasy, tady odehrál předtím, takže celkově v lize 12 gólů, 2 asistence, jinak vlastně s Koksem měli za tu dobu tady relativně podobná čísla. Cox dal 3 góly za 12 zápasů, což taky není špatný na to, že se střídal jedna ku jedný. Urica, 11 branek, taky vynikající výkon. Helebrand 5, skvělá práce, je nejlepším nahrávačem, ale bude tam mít velkou konkurenci v podobě příchodu, který bude v příští sezóně. Přichystá 9 nahrávek, Maši 9 nahrávek, to jsou opravdu skvělá čísla a nemám slov. Týče vlastně toho přestupu, o kterém jsem mluvil, tak za Maška jsme na začátku sezóny, dostali, v půl sezóny dostali nabídku od Kolína za 25 milionů. Vidíte sami, kam se posunula jeho hodnota. 34,5 milionů. Já si myslím, že Maška prodáme za jako astronomickou sumu, která nám jako zaplatí stadion, přátelé. Reálně nám prostě zaplatí stadion, ta suma. A nebude to letos, bude to asi příští rok, uvidíme, třeba ho ještě ponecháme na playoff o Evropu a pak bychom ho teprve pustili, ať nám pomůže. Takže, přátelé, rozpočet jsme taky udrželi na dobré hodnotě 6,25 milionů. Pokud se nemýlím, tak bychom neměli mít žádné pokuty od sponzorů. Myslím si, že jsme splnili všechno, co jsme splnili měli. Ještě jsme měli vyhrát doma víc zápasů, než prohrát. To si pojďme ještě taky na to podívat. Takže jsem to teďkom porovnal a celkově jsme doma vyhráli 9 zápasů, 2 jsme prohráli a 4 zápasy jsme zremizovali, takže jsme splnili i tady ten cíl, což je naprosto skvělé. Takže máme to za sebou. Čtvrtá sezóna je za námi, byla neskutečná. Skončili jsme tady druhý v MOL Cupu. Skončili jsme čtvrtý v lize a zvládli jsme playoff o postup do playoff konferenční ligy, do té kvalifikační fáze na příští rok. Takže naprostá fantazie. Já se samozřejmě podívám, co to bude znamenat s financema, kolik nám přistane do kasy tady za ty bonusy, za ty umístění, což bude úplně super. Máme momentálně tady něco přes 6 milionů, ale těch peněz bude mnohem víc. Vlastně jsme skončili o 2 miliony lépe než v loni a to jsme investovali 5 milionů do stadionu. Takže naprostá fantazie. Jsme na tom fakt finančně skvěle. Zatím nám to funguje výborně. Vedení volí dobré cíle, které prostě plníme. Tím pádem ty peníze zůstávají. Takže v příštím díle, přátelé, nebo v příští sezóně nás bude čekat nové sponzorské kontrakty samozřejmě. Uvidíme, jak se nám pohne stavba stadionu. Zároveň nás čeká nový partnerský klub, na to se těšte. Už teďko nepotvrzené, a to je důležitá věc, že Jindřich Tichaj po sezóně odchází do Sparty. Sparta potřebuje nového trenéra jako sůl a zvolila si právě Jindřicha Tichaje, ten s ním podepsal nový kontrakt. To znamená, čeká nás volba trenéra. Pokud chcete volit, nezapomeňte se stát členy, pokud nejste, můžete o tom rozhodovat dobrým naším trenérem. Už mám vymyšlené alternativy, které by to mohly být. Čeká nás tady playoff o konferenční ligu a čeká nás tedy další nervidrásející sezóna, která bude mít. Uvidíme, jaké cíle, o tom rozhodne vedení. Takže přátelé, čtvrtá sezóna majitele je za námi, máme hotovou, uzavřeno. Já doufám, že se vám díl líbil. Pokud ano, nezapomeňte dát like. Pokud chcete mě podpořit, dejte odběr mému kanálu, abyste viděli, že vám neujdou žádné videa, zapněte si zvoneček, kupte si permanentku, ať mě podpoříte i finančně, což pro mě bude znamenat velmi mnoho a vy budete čerpat výhody mého kanálu, které ty permanentky nabízí. A sledujte můj Instagram, přepojte se na Discord, ať můžete komunikovat i mezi sebou a debatovat. Discord se nám trošku probíhá, já jsem to moc rád. No a samozřejmě, se mějte fantasticky a já se na vás budu těšit v další sezóně za Chrudim. Držte palce, odpočiňte si, další sezóna bude náročná. Ahoj.